Vito Scaletta je hlavní postavou ze hry Mafia 2, ale co ještě dělal před příběhem a než ho chytili a dali do armády, to si právě povíme, kdo to byl v tomto videu. Vito Scaletta se narodil roku 1925 na Sicílii. Zpočátku měl těžké dětství, protože ve vládě byl Mussolini. Tak jeho otec Antonio Scaletta měl návrh, že by jeho celá rodina mohla emigrovat do Ameriky. Tak jednoho dne celá rodina Scaletta odletěla do města Empire Bay v Americe. No ale v Empire Bay je to taky trošku těžší, protože nikdo z nich neumí anglicky, tak se začali všichni učit, aby se logicky dorozuměli. Nemají tam vůbec žádné peníze, tak jejich otec to musel nějak zařídit a začal pracovat u chlápa jménem Chocolate. Vito tam taky našel nějakého kamaráda, známého Joea Barbara. Setkal se s ním, když ho musel vyzvat k pěstnímu souboji, aby se připojil do jeho gangu. Nyní vlastně vykrádají ty spolu obchody, menší obchody a nějaký benzínka nebo tak. No a jednou Joe řekl: Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. Co když právě ten, po kom se dívali, byl Henry? Co víme, třeba nic. A jedna taková prácička, nebo lidá se říct krádež obchodu, se jim vymstila, kdy vlastně oni vykrádali obchod a on se všiml nějaký strážník a oni utekli a měli tu tašku a naštěstí tu tašku vzali, akorát, že Vito to schytal, protože Joe to přelezl a Vito to nepřelezl. A tím pádem byl dán do armády. A takhle to byl začátek Vita Scaletta před příběhem. Děkuji, že jste na toto video dívali. Já se poloučím a můžete mi pak napsat do komentářů, jakou postavu z Mafie mám dát do dalšího dílu. A já se loučím a čau.